Vy nevíte, co je to street, prodávat koukaní weed. Všichni vás obrátím z kapec a normální z ulice chlapec. Prachy tvých rodičů skončí mi kapse, za to sůl. Celebrity shit, fake food. Nechci vám všem do huby, jak... Cože, jsi to tak rozmyslel? Kolik to chceš? Sáro? Víš, že nám kejvnul na feed? Sergej B! Jak se s tím vůbec dostal? Láďa to vyhaslo. Láďa! Mane, víš, jak je těžký dostat se mezi top hráče? Víš, na koho se máš dávat v místnosti největší pozor? Na toho, co mlčí. Potřebuji Sáře ukázat, že na to mám, že za něco stojím. Potřebuji, aby ty zmrdi konečně znali moje jméno, aby znali můj ksicht.